Takže čau všichni, já jsem Sinister San a vítejte u velice oblíbené série videí o 3D tiskových chybách. Dnešním víceméně videu se podíváme na vlastně stringování neboli takový ty vláseční, takový ty pavučiny, které se dělají mezi těma rychlýma přejezdama. Takže intro a jdem na to. Takže tady máme vlastně to stringování, když se ten materiál vlastně nestihne, vlastně ona to tryska dojede tu vrstvu a jak rychle přijíždí na ten další bod a dělá tam znovu tu vrstvu jako takovou, tak má ten materiál za sebou táhne jakoby, protože on z té trysky vlastně ten materiál furt jakoby vytéká, ona když jede do vzduchu, tak prostě ten materiál odhodí. Jo. Tady na to je úplně jednoduchý řešení. Je na to vlastně kalibrace takzvaných retrakcí, kdy vlastně v sliceru si nastavíte, jak velkou chcete retrakci a jak rychlou. A pro Bowden, neboli takový ten dálkový extruder, je to většinou 7-8 mm a něco kolem 30-40, možná 50 rychlost. Takže tam je přece jenom ta trubička delší a ten filament musí urazit větší cestu, jo, a rychleji hlavně. A u jakýkoliv direct extruderu je to většinou kolem 2-2,5 cirka. Vlastně ona ta retrakce funguje tak, že vlastně to dojede tu vrstvu a když to má přejíždět dál, tak vlastně ten extruder vlastně ten filament zatáhne o tu dovnitř, aby ten materiál nevytýkal z té trysky. Vlastně dokončí, zatáhne, aby tady nedělal ten materiál do vzduchu a pak zase, když začne tu další vrstvu, na další straně tu stejnou vrstvu, tak víceméně ten materiál zase začne tlačit. Jo? A tím se vlastně omezí to stringování. Se pojde na další. To je to krásně vidět, jak prostě ta tryska přijížděla a tahala za sebou ten materiál. Tady je krásně vidět, že to ovlivňuje i teplota. Že i teplota, protože vlastně je to závislé i na teplotě. Proto říkám, i minulým videu jsem říkal, že byste si vždycky měli vytisknout tadyhle tu teplotní věž. A ona vám ukáže, ta teplotní věž, jakoby na kterou teplotu vám ten materiál jakoby nejlíp tiskne. Ta teplotní věž by se měla dělat na každý materiál a na každou barvu. Takže některé barvy můžou mít méně nebo víc pigmentů v sobě, tedy ty filamenty, a můžou mít rozdílné teploty, plus minus třeba 10 stupňů. Takže dobrý si i na každou barvu udělat tady tu teplotní věž, která se dá normálně stáhnout na Thingiverse, není s tím problém. Normálně vytisknou a zjistíte v základu, jakou teplotu na ten materiál použít. Jo. Pak se dá stáhnout, to je mimochodem moje jedna fotka, pak se dá stáhnout ten stringing test, kde to vlastně tiskne takovýhle hranoly, špičatý.
A vlastně tam je to stringování vidět. Tady na začátku jsem vlastně neměl žádný retrakce, krásně vidět, že tam ten materiál při té rychlosti, jak tam tryska jezdila, tak toho materiálu to tam házelo hodně mezi ty objekty. Ale jak jsem pomalinku snižoval, tak bylo vidět, že ono to jako není úplně, protože tady nahoře už to vlastně, jak to tiskne vlastně ty vrstvy strašně rychle, kdybych musel ubrat jako rychlost, aby to zmizelo úplně. Ta retrakce už byla tak jakoby daleko, že to nestringoval to spíš kvůli tomu, že to bylo moc rychlý už nahoře, že to nestíhalo chladnout víceméně. No tady ještě jeden takový krásný. Toto bych řekl, že je 5G. Že podobný hlásečnice dělá 5G. Tady pokud se vám nepodaří jakoby vyřešit ty retrakce a bude vám to dělat třeba takhle malinko a nechce se vám nutně snižovat rychlost, tak je na to krásný fígl ten, že se vezme zapalovač a vlastně se opálí ty vlasy toho plastu. Taky to takhle tím postprocesem jde prostě vyřešit, když už si jako fakt nevíte rady a fakt už máte všechno na limitech a prostě ta tiskárna už to pak nedává. Tak to jde vyřešit i tím postprocessingem. Aby někdo neřekl, že tady tvrdím, že se to dá vyřešit jenom tím a tím a že neřekl takovouhle základní věc. Když já tam zase uvidím vole milion dislikeů za to, že jsem neřekl spoustu věcí, ale to je jedno. Já to vyřeší i v postprocessingu, prostě tečka. Tak jo. Ale to je taková jednoduchá chyba. Když si pohlídáte teploty, děláte si ten test s těma věžema, nastavíte si rychlost a dílku zatažení, tak si myslím, že se toho zbavíte na 90%. Takže jo, to by to pro tohle bylo úplně všechno. Pokud se chcete na něco zeptat, pište do komentáře. Pokud se vám líbilo, dejte like, sdílení, odběr kanálu a zvoneček, a vám neuteče další 3D tisková chyba. A nezapomeňte, ať to tiskne.